Jsme technologický startup GreeenTech. Zabýváme se výrobou pěstebních automatizovaných kontejnerů pro pěstování rostlin. Společnost jsme založili v roce 2020 a již po roce můžeme ukazovat tady naší technologii, což je pěstební kontejner Greenbox. Nacházíme se v hydroponickém kontejneru. Hydroponie je způsob pěstování rostlin bez půdy. Znamená to, že rostlina žije z živného roztoku, v kterém jsou obsažené živiny. Nemusíme tedy používat vůbec žádnou půdu pro pěstování. Veškeré podmínky právě díky automatizaci Siemens můžeme nastavit přesně pro ty rostliny, které v tom kontejneru pěstujeme. Startupy jsou pro nás netypickým zákazníkem, protože chápeme, že na počátku je potřeba věnovat hodně práce a hodně úsilí, aby jsme se společně rozjeli. Takže například s GreeenTechem jsme rozjeli spolupráci tak, že jsme poskytli na počátku hardware do projektu, poskytli jsme spolupráci na marketingu, poskytli jsme spolupráci i v rámci vysokých škol a společně se tedy snažíme vyvinout řešení, které pak do budoucna bude přinášet hodnotu pro nás, pro všechny. Pro řízení jsme hledali spolehlivého a flexibilního partnera z důvodu, že pro řízení celého kontejneru je potřeba celé spektrum technologií. Různé vstupy, výstupy samozřejmě, ale potom i dodatečné moduly, jako je DALI modul na ET200, který nám pomáhá řídit naše pěstební světla, které jsou specifické tím, že mají několik kanálů, které se řídí pomocí DALI protokolů a jsou nastavována různě pro různé rostliny. Každá rostlina má svůj pěstební program, který se neustále zdokonaluje tím, že sledujeme veškeré data, pravidelně je sbíráme a analyzujeme. Siemens nám poskytl vlastně zázemí, poskytl nám školení, poskytl nám software a hardware jako za půjčku, abychom si mohli vše vyzkoušet a zjistili, který produkt nám vyhovuje nejlépe.